Čonek řídí tu další video, překvapivě ano, dneska je to opět video ze Shakes and Fidget a dneska jsem hrál celý den na mobilu, jak vidíte, dobil jsem si 200 houbiček, ano, dal jsem tady týpka level 27, koukněte na ten krásný epic, jsem tady dostal na 3 staty a další na 3 staty, ano, je to ten prsten a tady máme mapku. No, jsem za to neskutečně rád, hlavně za tuhle hůlku pěknou a hlavně to, dobil jsem si 200 hub. Hele, dohromady už tady na tom účtu 250, jedna, vidíte předtím 50 a pak, protože 250 je na ta kravina, ale a teď jsem si dobil prostě 200 a vidíte, tady jsem si asi 4x koupil elixír, mám ho do 26. a tady ten asi 2x, ten mám 22. a dneska je 16. takže tohle mám ještě na 10 dní. 3x jsem si to, nebo 4x už dohromady, no, ok, nevadí, takže totálně jsem dneska fakt expil úplně celý den, jsem 334, no ok, no, chtěl bych se dostat první, nejlepší jsem byl 267, zkusíme podzemko, s tímhle hubama fakt budu šetřit, jo, budu se držet nad 150, zítra, no, aspoň asi dvě dostanu, ale ještě si zkusíme teda, tady jsme si dali, ale tady je gremlin, to nedáme, ok, zkusíme Mr. Voodoo, to už jsem skoro dal, tak zkusíme, ale prosím, pane bože, prosím, ať ho dám, ok, krásný kritik, ani si neškrtne, koukám, ale ona taky dal pěkný, no teď ho dáme samozřejmě, ne, jestli nám dá kritik, ty, uličníku jeden, oh, fuck you, sakra, what the fucking shit, sakra, jako je hezký, dali jsme ho zkušenosti, prachy, love máme, ale jako, hlavně XP samozřejmě taky, ale prostě nemáme ten, no, nemáme epic, no, to mě docela naštvo. A tady dva epiky, já myslím, že to je fajn, jako, máme tady krásný epic, u hluku mám hodně dobrou, teda si myslím. Pak tady jsem taky všechno vychangeoval, měl jsem teda 200 hub, jak jsem to použil, no, prodloužil jsem si zvíře, myslím. Ne, hovno, zvíře jsem si na tom netom. Proklikával jsem hlavně, 10 jsem prokliknul ve zbrojírně, 10 jsem prokliknul v čeráku, pak jsem si teda ještě to, útočil jsem taky víckrát, no, a pak jsem si hodil touhu na 10, vidíte, že chci, abych přišel až zítra. Takže vidíte, dobil jsem si teda 200 houbiček, teď už moc době nebudu, budu se snažit teda až vyjde 20, takže budu jenom expy na tomhletom a na 20, takže do těchto světů půjdu hodně. Dneska, jak jsem říkal, bude to krátký, že jo, bude to jenom z té 19, na ostatní už mám toho vyplejtvanou, už si tam jedu hlídku. Podle tohohle času poznáte, že je tak k večeru, že je přesně 18.25, podle tohohle času, že jo. Příští video bude možná s webkamerou a bude to z GTA San Andreas Multiplayer. Zatím budeme hrát možná už to bude ze serveru Neon Gaming, ale nejdřív si myslím, že zkusíme na VTLS a pak už to bude na serveru Neon Gaming. Teď tam máme novýho člověka, se kterým to natočím příští video, až budu točit na Neon Gamingu, novýho člověka, který toto, bude to myslím, že teď na Drift, nebo co, teď nevím, prostě ještě o tom nevím nic. Ok, mám teda 147 hub a my si zkusíme další to podzemko, arenu, ne, no ok, no, zkusím ještě očkat, koho bych zkusil, to je špekon, že jo, do toho ani radši nepůjdu, prosím, hej Gremlina, Prosím, aspoň toho gremlina ještě, zkusím na něj dva pokusy. Toho gremlina byl bych rád, no, dávám mu trošku, ale uvidíme kolik von. Shit, jsme tak na stejno. No, to vypadá zajímavě, tohle vypadá zajímavě. Hej, teď kritik, krásný kritik chci. OK, teď přežít. Kurva, sakra, omlouvám se. Jeden hit a dostal by, je to jasný, jak je na tom on, 300, no, teď jsem prosím tě lepší, no. Já myslím, že jsem na tom o něco líp než on, no počkej, tak já si ještě vylepším staty, že jo, jsem dement. Tohle, že jo, inteligenci, další inteligenci, a tady si hodíme, ne, nemůžem, tak to dáme jenom tak do tohohle. On je ten průzkumník, že jo. OK, hej, teď musíme, tady jsem se koukal, nebudu tady proklikávat, už jsem proklikával fakt hodně, tohle je sice, čekat 40, tohle je 46, ale 1,99, tohle je prostě klasička, to je lepší, tady je to 57, že jo, ten nejmenší a prostě pohoda. Tak doufám, že ho teda dáme, každopádně máme epiky, chtěl jsem vám to ukázat, fakt jsem z toho měl radost, krásný dva epiky,
pohodička, jsme 334. Hodili jsme, vlastně dali jsme si teď podzemko, že jo, dali jsme si krásnýho vůdu a teď teda ještě toho gremlina, byl bych šťastný, ale nepočítám s ním nějak. Tak se ukáž, dáš dost, teď prosím, OK, ale to nevypadá k věci, to bych mohl. To si za mě děláš srandu, ty vole, ne. Hej, kámo, já už na tebe kašlu, ještě jeden, ale hej, tyjo, pojď už. Padni. Teď přežít hlavně, to je magor, teď ještě jednu přežiju. A teď to pro mě bude zajímavý, teď musím, tohle přežiju, že jo, prosím. No jo, nic no, takže já se s ním nebudu štvát, prostě kašlu na něj, no, blbečka jednoho, hajzl pitomej. Kašlu na něj prostě, no, nedám ho ještě, čekáme si arénu Akito, jsme 334. dá se, uvidíme, jestli se dostanu aspoň do tý top 100, aspoň do tý stovky bych se chtěl dostat. Takže tak, no, dneska to bylo fakt kratší, bylo to z jednou účtu, no, protože hlavně to podzemko, no, ale tak prostě nedávám ho. Tohle ani nebudu zkoušet, nebo jestli bych našel klíč třeba, jenom takhle tak proklikám, jestli náhodou se nic sem nebo to. Nic. No OK, no, tak prostě na nic to je, no. Škoda teda. Do příště si vylepšíme samozřejmě inteligenci a výdrž a trošku štěstí a snad už to dáme a proč říkám furt a to je divný. No OK, no, takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Tady vidíte, jaký máme epic, tohle všechno na 31, nebo na 331 a tady to máme na 300 a na 30, takže obojí si myslím, že je pěkný, že je to dobrý epic, takže tak. V sobotu bude vyhlášení o soutěž o 50 houbiček, je to v jedno z předešlých videí, tak se tam podívejte, pokud chcete těch 50 houbiček vyhrát. Stačí jenom tam splnit podmínky, které jsou pod videem a můžete to vyhrát, budu to vyhlašovat sobotu, udělám to přes random, takže to vyhraje náhodný uživatel, co bot to napsal. Takže jo, takže do příště, příště bude snad let's play už z GTAčka, nebo ještě možná bude jedno Shakesko, pokusím se co nejvíc na expit, v offscreenu budu totálně expit, hospoda, všem dám si 10 z 10, budu prostě šetřit aspoň na těch 150, abych si držel na těch 150 houbiček, prostě nechci s tím tak plejtvat zase, když jsem si teď dobil 200, ale prostě doufám, že se mi teda otevře. Doufám, že se mi otevře už to třetí. Friend říkal, že někdy kolem 30, že by se mohlo otevřít, takže nevím. Ale nevadí, no, zkusím teda na expit fakt to, na toho gremlina ještě máme, na toho určitě máme. Když tak se mrknu na videa, s jakýma levelama to dávali, no, teď jsme tady teda 19, jak jsem říkal. A já se s vámi loučím a čau. F10.